den, hlásíme se vám dnes tady s paní profesorkou Moravcovou, která prodává polévky. Paní profesorko, můžu vám položit několik otázek? Budu velice ráda, když vám na ně budu moc odpovědět. Tak vy dnes prodáváte první. Často budete prodávat? Ráda bych prodávala každý týden, jestli se to podaří. A které druhy prodáváte? Dneska tady vidíme orientální polévku z oranžové čočky s příměsí koření kardamon, bobkový list, garam, masala a curry. A na příští týden si pak kačivec objednala kapustnici, takže příští týden tady polévka zelená s bramborem, klobásou a nějakým křemem. A jaké jsou vaše ceny? Tentokrát to bylo 20 korun a myslíme, že u této ceny zůstaneme. Domníváme se, že je lidová, férová a zároveň odpovídá hodnotě podávané. Tak ahoj, ty jsi dneska kupoval polívku, jak ti chutnala? Ta moc takhle byla zajímavá, polívku neznám takovouhle, takže čistě jako se zájmu, i kdybych neměl hlad, tak ji určitě chutnal. A jaká to byla polívka? Nějaká indická, čučková. A kolik stála? Já jsem si dal malou porci, takže nestála 20 korun a určitě si nedá ty větší porce, když budu mít 20. Ta cena ti přijde v pořádku, nebo je to drahé, je to levné? No, osobně bych očekával asi trochu levnější, ale nemám problém ani s tím. Využiješ službu v budoucích týdnech? Jo, určitě. Tak jo, díky.